Starec, lidi, máme tady další pokračování Subnautiky. Jak jsem slíbil, tak mi to vyšlo a videjko točíme ještě teďka dostat rychlovku, vydám ho ještě dneska, takže fajn. A budovnou pokračujeme dále, když jsme minule skončili, nebudu to nějak vykecávat a jdeme dovnitř ostrova. My jsou tady ty pavouci zase hned na začátku. Nebo oni jsou takový kraby spíš. Jo jo, jsou. Pojď. Vás budu zabíjet. Vyzmet si. Tak, tu máš. Dobrý, pohoda. No, a my rovnou začneme dělat výzkum. Takže, oskenujeme kytičky. Jojo. Budeme skenovat jak zběsilí. Tady to bude potřeba, aby se měli vážně všechno. Fakt ty optimalizace, jak udělali, tak mi to dělá hroznou radost, lidi. Nevěřili byste jakou. Kdyby byl balbotrý. O, dobře, tak cibulkový strom. O. Tohle všechno si pak vysadíme u nás v vejsce, to určitě. Ale teď se nabaštíme, doufám, že to ještě dává jídlo. Ukaž se. Jo, dává. Jídlo, vodu. Nádhera. Rovnou se tu naďoblem pořádně. Doufám, že mi z toho nebude blbě. To si pak taky u nás vysadíme všechno. Co to je? Nějaký signál? Nebo co to je? Jo, že jsme dostali zprávu nejspíš. Jasně, chápu, že máme nějakou zprávu, ale já s ní teď nic neudělám. Jsem na ostrově. Nemám čas, prosím. A Ming Pion. Vázovka, OK. Fakt, ta čeština to kompletně předělala. Je, tady jsou tyhle ty... tyhle ty plody. Co, kolik dávají tentokrát? Ty kdysi snižovali hodně. Jo? Taky zase trošku předělali, koukám. Ne, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Jo, jsme krásně nabaštěný. Jo, já vás vidím, vy jsme cíni. Tak pojďte. Já bych tě rád zabil. Pojď sem, pojď, pojď, yes. To se podařilo. A kvůli tomu to děláme. Jej, to máme. Jo, určitě, venkovní záhon chceme. Ten se bude taky hodit, ale potřeba bych spíš vnitřní. Dobře. Co to bylo? Světlomet! Určitě, bereme. Další blueprintík. Co máme tady? Stázová puška. To je velice dobrá věc. To fungovalo kdysi i na Reapery, co si dobře pamatuju. Pokud si to dobře pamatuju. Zelená stěna, to bude zevnitř, to skenujeme zevnitř. Kudy se tam dostanu? Ale jo, přepážku, tu si vezmeme. Ta nám bude zpevňovat po tom bejsku. No pojď. Jau! Ty idiote! Ty dostaneš ještě, pojď. Pojď! Já tě zabiju! Tak to voskenujeme, no, pořádně, znova. Já, jsou otravný tyhle ty pavouci, teda kraby, nebo co to je, já nevím. Opla. Tady máme PDAčko, k tomu se hned dostaneme. Baterka, fajn. Tady další PDAčko, ale my chceme tuhle zelenou stěnu. Tu potom dáme k akvárkům a podobně. A tohle nás dostane nahoru. Co to máme tady?
sportovní ploutve. No, tak to mi dělá radost. To mi dělá radost. Ještě něco tady máme? Ne, nic, OK. Takže jdeme dolů zpátky a podíváme se na ty PDAčka. Ale ještě bych se chtěl podívat sem. Tamhle je taky nějaký PDAčko. Jo, jo, jo. Aby jsme to měli všechno pěkně. Všechno pěkně ready. Tady se tam dostaneme. Ale potřebuju hlavně tohle. Multipurpose room. Oh, první fragment. Moc pěkné. Moc pěkné. Stůl už máme. Takže stáhnou data z PDAčka. Databáze. A to teďko nebudeme řešit. Toto se podíváme jindy. A my potřebujeme tohle. What is that thing? I don't know. I found it outside in the sand. Part of another ship? None I've ever seen. It's not even scratched. Don't fool around with it. It might be worth something. Stand down, Chief. If it were gonna crumble to dust, it would have done so when I picked it up. It's glowing. We're not the first people to come to this planet. People? Maybe. Could be aliens. Could be the damn sea monsters for all we know. One thing for sure, we ain't gonna find out by staying here. Mhm, okay. To bylo velice zajímavý. Líbí se mi, že jsem přidali i tyhle ty rozhovory, že si je člověk může takhle krásně přehrát. Já jsem i ukazoval tak nějak, potom mě napadlo, že co vlastně říkají a kde zrovna jsme v tom rozhovoru, takže... Asi pokud si na to vzpomenu, tak to pokusím dělat. Teďka se podíváme na ty další PDAčka. Tady něco není uvnitř? Ne, tady je jenom tato stěna zase, dobře. Ale ty jsi tady zase Clay, tak si tady zůstaň. Ty hnusáku. Tak, co máme tady? Záznam číslo 2. Výborně, jdeme krásně postupně. Ne, nejdeme. Už jsem si myslel, že jo. I'm just saying, if that's so, what's your boy's life worth to you today? If tomorrow you're gonna be so hungry you start wondering what he tastes like, let him go deal with the plants. Son, go deal with the plants. Bart, Torgo has disembarked the habitat. Interfere with my family again, and when rescue arrives, I will leave you here. Do you understand me? No rescue coming, Chief. Not in time. No staying here, neither. This rain keeps falling, sooner or later this place will be buried. Only choice we got is whether to get buried with it. Okay. To je fakt hodně zajímavý. On už věděl prostě, že nepřijdou. A to je jednička. No tak jsme to měli vzít odsaď, dobře. Je to zase něco jinýho, okay. Education is paying off sooner than I'd anticipated. Our only problem is Maida. She says the weather's going to turn. I say she's finding excuses to risk our lives. I imagine she's not gonna weaken her life without a physical altercation, and she's itching for a fight. In every judgment she makes, things go from bad to worse. If she had my experience, she'd have more faith. Humans have spent millennia specializing in how to shackle nature to our will. This planet won't cause us any new problems. My one task now is to keep us alive, as comfortably as possible, until the insurance company arranges rescue. In this part of space, that could be months, or even years. Pokud pojišťovna nezajistí záchranu, OK, to je pecka. Dobře. Já se tím přestanu smát a budeme pokračovat dál. Oskenoval jsem já tu víceúčelovou místnost.
Nebo neoskenoval, já myslím, že ne, jelikož jsem trouba. Jo, oskenoval. Dobře. Tak jo. Jdeme se podívat víc nahoru. Tam se dalo nějak vyskákat tady kdysi, jo jo, tadyhle tady takhle. Jo, tohle to pěkně oskenujeme. Tak. To je taky myslím, že jenom dekorační záležitost tohle pro nás a... A nejdřív půjdeme tamhle. Jsem pravák. Tak pěkně doprava. OK. Snad se tam v klídečku dostaneme, tady už asi bude opravená ta textura. Hej, když si člověk když šel, tak propadnul, což nebylo vůbec příjemný. Ale to bylo kdysi, že jo? Ale stejně si dám radši pozor. Počkej, když to obejdu takhle, dostanu se tam taky. Jistý si tím nejsem, ale uvidíme. Self-scan zatím myslím, že nepotřebujeme. Jo, růžovka. OK, růžo. Potom s náma půjdeš taky. Každopádně všechno to tu pořádně naskenujem. Jo, taky se tam asi dostaneme. Takže takhle jsou dvě cesty, OK. To je dobrý vědět. Tak. Nebo jenom jedna a ta druhá vede někam jinam. To je taky dost možný. Tady je to celý takový propletený. A observatos, jestli to je ono. No, nejdřív oskenujeme meloun. Potom oskenujeme ten spodek. Tak, teď to tohle. Máme květináče. I vnitřní. A teď si oskenujeme parádně celou tu observatoř. Na to se těším, až si uděláme. Ale to myslím, že chce zrovna to tvrzený sklo, jestli se dobře pamatuju. Tady máme další pédáčko. Tady něco za stolem? Nebo pod stolem? Ne? Nic? OK. Takže ho berem. Tady to máme. Building materials, nothing left of the ship, and your kid says we're gonna starve without more grow beds. Speak up, kid. It's true, father. The natural growth rates are too slow to keep supporting us. All I'm saying is ocean's got us surrounded. No use hiding. Sooner or later, we'll get our feet wet. The rest of your life may have been a fight maker, but I've made my decision. You wanna forfeit your emergency pay to take a swim? Go ahead. Já nechápu, proč tady jste prostě měli zůstat a ne, že ty jo, prostě si namočíte nohy. Jste trotlové. Aby nikam nešel, když jsem blbej. Jako jsem, ale ne zas tak moc. No, kolik máme místa? Dost máme místa. Kaš. Jo, ty se neskazej, OK, a tohle? No tak, já chci ten čínský brambor. Tak ten prej asi odsaď nedostanu, no nevadí. Máme melouny, to bude muset stačit na chvíli. Jo, věřím tomu, že fall damage už funguje, ale my stejně to vezmeme trošku odvážnější cestou. Tak jdeme na to, tudy to kdysi šlo. A jde to i dneska. Nejenom, že je to dobrý plavec, ale i dobrý horolezec. To je fajn. Aspoň něco náš trouba umí. Hopla. Dobrý, textury už jsou opravený, takže fajn. Tak plně vydaná hra, že jo, to s tím se muselo počítat. Já bych tady zůstal normálně, ale zase připravili bychom se o ten content té vody. Prostě ty bejsky mají být ve vodě a ne na souši si myslím. Tohle se nedá oskenovat? Ne, nedá. Dobře. Tady to vypadá jako cesta.
Jo, větší serpentíny už mi to udělat nemohli, co? Já vím, no, musí to být trošičku složitější. Nevadí. My se všude v klídečku dostaneme, to už máme, to už taky máme, tohle to už všecko máme. Krabičku, děkuju za vodu, budu ji za chvilku potřebovat. A vnitřní záhon, přesně pro ten si sem jdeme. Super. Palmička. Tak, co tu ještě máme? To už jsme všechno skenovali, dobře, já si dám jedno to ovocíčko. No, potom druhý ještě. No, se nabaštíme rovnou tady. Doufám, že se z toho potom v noci neposeru. OK. Ale snad ne, to bude v pohodě. Jo, to jsme zvládli krásně, si myslím. A teď to PDAčko. Pojď sem. Návrat z hluby. Dobrá, tak co jsi tam našel? To enjoy alone. Father was right. We should never have left this place. We shouldn't have gone so deep. They do not want us down there. Despite my best efforts, ill health is taking. Já to říkal. The visions are getting worse. Neměli ten ostrov opouštět. Part of the ecosystem of this incredible planet. It's reassuring to know that when I go, I'll join them. Until then. Well, there's always the view. Ježiši. Takže ona už umřela i ta holka, co jim něco je měla chránit a i ten jeho táta, jo. No, tak ten je teda pěkně v háji, ten klučina, ono to bylo i slyšet na hlase, že je z toho úplně... Ach jaj. To je mi líto, kámo, to je mi líto. Ale my s tím teď nic nenaděláme, takže jdeme dál, my si musíme teď postarat sami o sebe, to je nejdůležitější. Nemáme tu ještě něco zajímavého, třeba kus druhé stázové pušky, co? Po kterým jsem já tady trošičku tak snil, jakože, že tady bude? Ne? Nevadí. Tak se ještě skočíme podívat dolů jednou, jestli tam někde nebude. Já ho totiž fakt chci. Já chci svoji puštičku. Tak malá vejšlení, to bych skočil i já, ty trdlo. A ty si hned ublížíš. No jo, no. Taky prdlajs vydrží. Nevadí. Tadyhle to takhle sejdeme. Tak, ať se nám nic nestane. Dobrož, takže vzali jsme tu všechno. Já si myslím, že jo. Tady je jenom tahle krabička. OK. Co ta... Čínská brambora, vlastně tu můžeme jenom sebrat. Aha, tak to jo. Tak to je jiná. Nějaká další krabička? Hele, tamhle jsem vynechal. Prosím, ať je v tom druhej kus té pušky. Prosím, ať je v tom druhej kus té pušky, je! A je to. Konečně se budeme mít čím bránit. Aspoň trošku, vypadni. No, malinko to tady ještě projdeme. A vrátíme se domů. A, já už jsem myslel, že něco můžu zase skenovat. Nic, OK. Chci si odsaď odnést co nejvíc poznatků, když už jsme tady. Říkám, o té fauně a flóře si potom taky můžeme když tak přečíst, když budete chtít. O, zapomenutý PDAčko. Tak jo. Jo, dobře. Told us we'd see a lush payday. Now what do we got some 6 weeks later? A dead crew, a habitat that's half buried, food washed away. I suppose the executive decisions would be better left to someone with your extensive experience of hitting people in the face. I know enough not to take unscheduled detours to uncharted planets.
That's something you don't want to learn the hard way. Easy to judge a decision in hindsight. Harder to come up with a plan of your own. Got one already. We take what we can carry and hunker down in a cave somewhere. I scouted a site. A couple hundred meters deep, lots of metal deposits. How do you imagine we'd live? With ready access to building materials? Like damn queens. A couple of water filters, a bioreactor, fresh fish. But Chief, we'll eat seaweed salad and drink our own urine if that's what it takes. All that matters is, do you got something better? Send the coordinates to my PDA. I'll review your proposal. Takže to za to mohla ona. Hej, cácora. Vůbec se do toho neměla srát. Měli prostě zůstat na ostrově a hotovo. Abych se na ní vytentočkoval. Tak si vezmeme jedno tohle. Jednu tu růžovku, ať máme. Hezký. To si potom zasadíme u nás. V noci je to tu hrozně krásný. Opravdu jo. Tady ale ještě oni někde měli ty zahrady, ne? Já si přesně nepamatuju, kde to bylo. Někde takhle po těch stranách mám pocit, že to bylo. Ale jistý si tím úplně nejsem. Já se mám takový pocit, že jsme na druhé straně. Aha. Počkej, my jsme dostali nějaký ten chip, ne? Když si to bylo takhle ty koordináty. Nevadí, ty koordináty máme. To je pro nás důležitý, ty koordináty máme. A na ty se půjdeme třeba příště podívat. Já doufám, že nám to ty koordináty zůstanou, dokavať prostě se k ním nepřiblížíme. A potom si tam třeba dáme bojku. To je nápad. Jo, tady je... To je ta zahrada. Takže přejdeme tohle, tohle... Jo, tam bychom se dostali asi do toho středu nejspíš, kdybychom to podplavali. Tady, jestli tam ten střed ještě vůbec je. Nevím. Hopla. Tak já vím, že jsem tady asi myslel i nějaký materiály a tak dále. Bylo tady kdysi lithium ke zvednutí a takhle, ale jo. Perfekt, tady máme zásoby. Tady máme zásobičky všeho. Je, no tak, to je trošičku, no, trošičku mě to v sobě buguje, ale nevadí. Tak, náš Seamoth je tamhle. Takže se k němu vypravíme. A nevidím nikdy nějaký materiály na stěnách nebo tak. Tady to kdysi takhle bylo. Různě daný. Ale teď není. Nevadí. To nevadí. Trošku toto ještě projdeme. Oh. Jo, to je ta jeskyně s tím portálem. No jasně, je to ono. Počkej, tak se sem dojdeme podívat. Ten portál by nás, myslím, že měl zavést... Jo, je tu ten střed. By nás měl zavést na druhý ostrov tenhle ten, ne? Jestli se dobře pamatuju. Úplně jistý si nejsem, ale myslím si, že to tak je. Tohle je ta cizácká technologie. Zkusíme, jestli to půjde oskenovat. Doufám. Jo, hele, jde. Co kdybychom si udělali vlastní portál, to asi ne, co? Ne, to je jenom soubory zase. OK. Jaký jsou to soubory? Mimozemská data. Pokročilá dopravní síť, jo jo. Vyžadován další výzkum. Neboj, my to vyzkoumáme všechno. My to vyzkoumáme úplně všechno, všecičko, co budeme moct. No, dál tady teda pro nás nic užitečného není.
A razíme teda domů. Viděl bych to tak. Dobře, tak to vylezeme tudy. Tak, žádná ta zelená krychle tady není. A stejně on se odsaď asi aktivovat nedá, protože tu nevidím ten stojan na to. Nebudeme muset aktivovat z druhé strany. Si myslím. No. Simota? A jdeme domů. Jo, jo, tady je ten vnitřní vstup. Když proplaveme vlastně pod ostrovem, že jo. Jo, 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 to bude ono, to bude určitě ono. Ale jak to, že tu nikde není lithium a takhle, to mě docela překvapuje. Ty čanky odsaď asi odstranili, když si to tady bylo. No, to nevadí. To vůbec nevadí. Tady to takhle sejdeme. My jsme se vrátili vlastně... Jo, my jsme se vrátili tou druhou stranou. OK. Takže tudy. A tady už bychom měli být u pláže, ne? Jo, jsme. Dobrý. Podíváme se ještě, jestli ty čanky nejsou přichycený na ostrově, jako tomu bejvávalo. Tak, tohle dáme pryč. Vycouváme. A podíváme se dolů. Vždycky bejvaly tady takhle přichytaný. Jo, jo. Jsou ty floutři přichycený, díky nim to tadyhle drží na hladině. Jestli si dobře pamatuju. Počkat, ale... Tady bylo to lithium vždycky. A tak podobně. Víc to tady projedeme. Protože ten by se nám... To by se nám hodilo... Jo, dobrý. Taková blbá textura. To by se nám hodilo na ty vystužení všelijaký, ne? Ne, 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 to už tady asi není. Nevadí. Počkej, zkusíme to trošičku... Trošičku líp. Jupi! Jo, ještě furt to funguje. Furt se můžeme proletět. Co to za mnou slyším? To byl hrozně divný zvuk. Neotáčej se. Neotáčej se. Jeď rovně. Neotáčej se. Ne. Ne. Stejně jsem to udělal jako idiot, jako vždy. Já, že já takovouhle kokotinu vždycky udělám. Jo, to je ten velikán, jenom tenhle ten, dobrý. Co máme tady? Tady máme přechod do dalšího biomu. Doplňte tekutiny, ale já už žádný nemám, nebo mám? Co to všechno vypil, že jo? Ne, nevypil, my jsme asi dostali tuhle vodu ještě. Dobře. Jdeme se tam podívat. Ještě rychle, protože tady by mohly být taky ty diamanty, ne? Nebo něco. Já se vždycky leknu těch blbejch ryb. Devět. Sto padesát. Jsme hluboko. Jsme hodně hluboko. Máme další vrak. Budeme se držet u 200. Není tu nic, co by mě ohrozilo. Ne, nic nevidím. Jdeme. Jdeme, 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 jdeme. Já vím. Já vím, že potřebuju tu druhou věc.
tu helmu, ale já ji nemám ještě, Genine. Tepelný čerpadlo? OK. Jo, to je tohle. Jo, tady můžeme dovnitř. Škoda, že nemáme bojku. Tady to dlouho nevydržím. Tady to na mě fakt hodně, hodně pere. Další kus. Máme ho. Aspoň něco tohle pedáčko. Ne, není. To je blueprint. Úprava plavidel, ano. Ano, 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 rychle, rychle, já vím, já vím. Já vím, že nejim. Dobrý. Teda tady je to příjemný. To je teda hodně příjemný. Já bych hlavně nerad přišel o Seamoth a... Doufám, že nás tady nic nenapadne. Jo, to je to osvětlení. Počkat, nejde se z toho vybrat ty baterky? Ne, to už nejde asi. To už asi nejde, nevadí. Co je tohle? Moonpool! Moonpool! To je to, co hledáme. Moonpool, další. My ho máme. My ho máme. Máme tu dokovací stanici. Tak to jsem nečekal. Že se nám povede takhle perfektně sehnat. Co to ještě je, co to ještě je, co to ještě je, tohle, to nic. Já vím, já tu nezazvu, já tu nezazvu. 30, 18, pojď. Tak, no tak, Seamoth. Já nepanikařím, to se vám jenom zdá. To se vám jenom zdá, všechno, všechno se jenom zdá, jo? To je v pohodě. Co to je tamhle? To je ten Moonpool? Jo, to je Moonpool. Dobře, ještě se podívám rychle dovnitř. Já to tady nechci opustit jen tak, aniž bych se sem podíval. Nabíječky článků. Tohle. Tyčový osvětlení. Dobře. Jedna, druhá, pojď. Pojď, nemáme na tohleto čas. Ještě druhá nabíječka článků. Není. Není. Proč není? Já ji chci. Jo, tady se budeme muset prořezat, OK. Honem nosí mota. Honem nosí mota. A zkusíme ještě tamhle ty druhý trosky, co jsou kousek dál. Yes. Tyhle. Držíme se na dvou stech, to je fajn. Hlavně ať tu na mě nic nevyběhne. Co je tohle? Moonpool. Dobře. Teď se musíme prořezat, další Moonpool. Tudy se tam asi fragment Moonpoolu. Tady asi nic. Ale. Počkat, já ti dám, že nic. Aha, tak nic, no. Škoda. Za zkoušku to stálo. Tak potřebujeme tu řezačku. Na 100%, takže potřebujeme dva diamanty, jestli si dobře pamatuju. Jsou na to potřeba. Ale ty tady asi teďko neseženeme. Takže nám nezbývá nic jiného, než je z domu. Máme všechno, co jsme potřebovali. A můžeme vyrazit. Tak. A nahoru. Ať se cítím aspoň trošku bezpečněji. Dobrý, tak cesta byla úspěšná. Máme hromadu plánů. Máme Moonpool, Multipurpose Room. Máme tu monitorovací místnost. Můžeme se krásně rozšířit. Máme i tu observatoř. O Seamotha jsme nepřišli, takže taky dobrý. Nerozbil jsem ho. Stálo to za to, tahle výpravička. To je fajn. To je moc fajn. A tamhle dole do prčic ryby bláznivý. Nechte toho už. Děsíte mě.
taková malá rybička a poškodí nám to úplně hromadně, ne? Nevadí. Tak, už budeme doma. Tam se najíme, napijeme, co hrdlo ráčí. Jídlo. Jídlo, pojď sem. Oběde! No dobře, tak ne. Tady je další. Jeden oběd, pojď sem. Tady máme druhý. Tak, ať máme trošku různorodosti. Tady máme ještě tohle, toho myslím, že jsme ještě ani nechytili, ne? Ale jo, dít má místo, proč by to nešlo? Dobrý. Jo jo, Reginald, nebo jak mu kdysi říkali. Pojď sem, jsi moje voda. Takže oběd máme zajištěný. A jedem si to uvařit. To bylo fajn. No a tohle asi teda budeme moc přestavit. Aby to mělo nějakou štábní kulturu. Jak bychom to udělali? My jsme to nechali tady, rozšířili, tam by se mohla vejít jedna a tady by se mohla vejít druhá. I když ona by se tam možná mohla vejít i takhle. A stačilo by jenom prodloužit chodbu a tady ji spojit. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Ale tak jako tak si aspoň jednu postavíme, abyste věděli, jak to vypadá. Ale nejdřív to jídlo a vodu. Žvanec. Další. A další. Tohle byla výpravička, to vám teda povím. A doufám, že se vám to líbilo. Protože jako jo, podle mě to stálo za to. Jo, tady už to mám trošku naplněný. Já jsem tak trošku sbíral materiály pomimo, aby jsme se s tím nemuseli tolik crcánkovat. A měli toho dost. Tak. To by bylo. Tohle si taky dáme sem. Ne, já jsem se uklik. Už zase. No, tohle zatím naházíme sem. A ještě tu máme nějakou zprávu. A na tu se podíváme za chvilinečku. Teďkonc jsem si měl vzít ještě ten konstruktor. Tady je. No, dáme to místo repair toolu. A jdeme ven. A uděláme se aspoň jednu tu místo. Podívejte se na to, to je taková nádhera. Tuhle tu místnost aspoň jednu. Jo, ona by se sem vešla, koukej, úplně na pohodu, kdyby jsme tadyhle z toho oddělali. Jo, to se trošičku předělá a bude to fajnový. Ale já si stejně jednu chci postavit, abyste to viděli. Prozatím jí dáme takhle sem. A příště bude přestavba. Koukejte na to, co máme. To je nádhera. Já mám takový pocit, že se dali dát takhle i na sebe. Jo, dali. Aby byla větší. Oh, to není dobrý, to není dobrý. Rozebrat. Rozebrat. Budeme muset udělat další podstavu. Jo. Dobře. Moment. Uděláme. Vydrž. Už tam do toho teče, že jo? Dělej. Ne. Dobře. Já to odstraním. Odstraním to, neboj, odstraním to. Už nám tam teče. Honem podstavu. Jak to? Ježiš, a to je potřeba vlastně olovo. Tak bychom to teda měli jen tak nahrot, jo? To je fajn, už tam do toho teče, no. Repair tool.
No jasně. A je to tady. A je další. Tady. Ty brďo, to je průser. To je průser ještě takhle nakonec. Jdi pryč, vodo. Tady ještě. Dobře, opraveno. Hů, tak my jsme to teda měli až takhle nahrot, jo? Tak to jsem teda nevěděl. OK, aspoň jste viděli, jak to vypadá. To je priorita. OK, všechno je v pořádku. Fungujeme dál. A teď si přehrajeme tu zprávu. This is life pod 6. I have a passenger on board. Coordinates attached. We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance. Six out. Stejně jste mrtví. Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank. OK, stejně jste mrtví, takže je to úplně jedno. A to si nedělám srandu, oni jsou fakt mrtví. Co to je? Je to základna? Kódy a nápovědy. Jo, takhle. Jasně. To je určitě ten, co jsme tam viděli. Podle mě, nebo není? Já nikde nevidím další, jakože... Další koordináty. Nevadí. OK. Pro dnešek to stačilo. Už je to takhle hromadě dlouhý určitě. Dobrá tady. Já to tady v tomto případě dneska zakončím. Máme to hromadu za sebou. Podívali jsme se na ten komunikátor náš. Máme hromady záznamů ze všeho. A já tady ještě udělám mimo záznam tu podstavu, aby jsme mohli v pohodě stavět na to a nerůplo nám to. Fajn. Já doufám, tady se vám tenhle díl líbil. Jestli jo, dejte na ten palec nahoru. Odběr, budu moc rád. A uvidíme se zase příště. Mějte se moc pěkně, užívejte zbytek dne a zatím ahoj.